Krásný den u bonusů k Let's Play 202, tedy k nové mapě. Rád bych vám ukázal dva možné bonusy, nebo respektive dva možné spavmy tramvají na konečné Kent White, jak jsem si ji překřtil, na mapě Grundorf 2020. A současně bych vám rád ukázal, jak to vypadá, když připravuji video. Jde o to, že občas se někteří podivují, že v rámci livestreamu nechci přepínat z autobusu na tramvaj. A vidíte to sami, že najetí tramvají občas trvá až přes příliš. Takže si v mezidobí stíhám připravit titulky pro video. A samozřejmě jsem ty části, kdy stále ještě čekám na spavn tramvaje, tak jsem je vystříhal, protože jste dobře 3 minuty čekali na spavn tramvaje. Teď už to vypadá dobře a vypadá, že jsme se spavli. Takže rychle k mapě Grundorf 2020. Pokud se objevíte v kulisách takto, tedy že máte vlevo od sebe, tak jste otočeni správně a můžete v podstatě vyrazit do jízdy. Pokud se kulisy ukáží na druhé straně, tak je jasné, že si první část budete muset odsouvat. Protože ten směr, který vede aktuálně za námi, tak ten vede na železniční trať. My se potřebujeme dostat na trať tramvajovou. Si prozkouším, jestli mi funguje tramvaj a nápisy. Přece jenom jsem to trošku tady skládal. Takže tramvaje spolepen z Gladbacku. A tak dál. Jinak toto není první spawn na této mapě. Je to už několikátý, takže právě vidím, co a jak se děje. No a autor této mapy udělal tramvajové koleje, úzkoro shodné. Tak, tady je tak udělána taková smyčka, abyste právě se mohli otočit a v dalším směru pokračovali už otočeně. A samozřejmě dá se otáčet různě. Fungují oba dva možné směry otáčení přes tu smyčku. No a vidíte, že obyvací bod Kenwich je docela daleko, ale už se blížíme do mapy na konečnou a můžeme se věnovat dalším přípravám. Je tedy jasné, že na této koleji se objevíte právě jenom tehdy, když jedete z toho obytovacího bodu. A naopak vedlejší bod, vedlejší tramvaj už patří do klince. No a nastavání, aby video bylo funkční a vše fungovalo, samozřejmě pokračuje. Ostatně víte, sami jsme teprve v 5. minutě a ještě stále není hotovo. Teď už aspoň máme jízdní řád a konečně jsem se dozvěděl, odkud kam pojedu. Takže nezbývá, než všechny titulky, které byly připraveny pro Gameplay 244, tak nezbývá, než všechny titulky přepsat a hlavně se aktualizovat. Tak se chvilku dívejte. No a za chvíli bude následovat druhý bonus, když si ten výjezd dáme s couváním. Musel jsem ten výjezd udělat na dvakrát, protože první natáčení Let's Play 202 mi padlo. Ono mi spadlo dokonce vícekrát. Ale ze dvou částí už to šlo slepit, takže pokud se dříve díváte na bonus a až pak se budete dívat na vlastní Let's Play, tak už budete vědět, že jsme museli trošku
trošku podvádět a vzít to na dvakrát. No a mě nezbývá, než se s vámi polehoučku rozloučit a nechat zbytek času a zbytek videa na vašem slednutí. Tak tady krásný zbytek dne a případně u hlavního videa na viděnou. Ke druhému bonusu mohu říct jenom tolika, že tu a tam se právě stane to, že to musím odsouvat, jak už jsem říkal, pokud se vám kulisy objeví po vaší pravé ruce, když jste za řídícím pultem, tak je jasné, že si musíte otočit. Bohužel soupravový objevovací bod je trošku vzaději, než by mi bylo bývalo milo, ale to už jsme si u tramvají zvykli, že ne vždy jde udělat vše tak dobře, jak bychom chtěli. No a samozřejmě má to jeden problém, to, co teď provádím, a to ten, že oficiálně řídím vůz 1, ale teď se koukám z vozu 2. Takže když se podíváte, co se může stát, tak je jisté, že se to i stane. Co to zase je? Ano, ano, zjištění, že vám nefunguje ovládání, tak to mohlo být pěkně nebezpečné, kdyby tam
bylo něco, do čeho bych mohl vrazit.